Tady je ukázka mého Jaltifu, o kterém jsem včera natáčel video, jak si jej vyrobit. Zde na něj mám nyní připojený 48 LED diod. Nesvítí nějak jasně, ale vidíme, že všechny svítí. Zde je samotný Jaltif, na kterém je jedna, a zde jsou pak další napíchané v nepálivém poli. Všechny svítí poměrně slabě, ale vidíme, že opravdu svítí. Nyní rozsvítím osvětlení a když odpojím tyto, tak se tato rozsvítí jasněji výrazně. Ještě se zhasnutým osvětlením. A vidíme, že v okamžiku, kdy zapnu ostatní, tak klesne jas této jedné.